Obsahem deváté lekce bude rozširování slovní zásoby o další slovesa. Jako opakování použijeme dvě otázky. Co děláš? Jdu ze školy. V kolik hodin jdeš ze školy? Ve čtyři hodiny. Pro další práci a další komunikaci potřebujeme, aby si děti osvojili časové údaje. Ráno, odpoledne, v noci, večer a tak dále. Napojíme to jednoduše na čísla, která už děti znají. Potom se ptáme, co děláš ráno? A dítě odpovídá. Ráno vstávám. A co děláš potom? Slovíčko potom už znají z předchozí hodin. Potom si čistím zuby. Co děláš potom? Potom jdu do školy. A tímto způsobem interagujeme s žákem. U starších dětí ale můžeme požadovat, aby souvisle promluvili například o tom, co dělají po škole odpoledne. Necháme je to buď zapsat, a nebo chceme, aby odpovídali z patra rovnou, ale aby řekli více vět na jedno. Co děláš odpoledne? A řekni tři nebo čtyři věty. Odpoledne jdu ze školy, odpoledne hraju fotbal, odpoledne jím. Na procvičování sloves můžeme použít různé aktivity. Ukážeme si dvě. Emil říká a kufr. Emil říká probíhá tak, že jedno dítě jde dopředu a říká První osobě, co dělá, a ostatní předvádějí. Hmm, vstávám. Hmm, čistím si zuby. Cvičím. A takhle. Dál podobně. Další aktivitou je kufr. Děti rozdělím do skupinek a jedno dítě z každé skupinky musí stát zády k tabuli tak, aby na ní nevidělo. Potom na tabuli napíšu sloveso. A ostatní děti se snaží tomu jednomu vysvětlit danou aktivitu nebo ji předvést. Úkolem dítěte je sloveso uhodnout. Na začátku kufru si musíme určit, co je povoleno a co ne. Pantomima, opis, doplňování dovět a tak dále. Pokud je povoleno všechno, děti můžou předvádět nebo doplňovat dovět. Například ráno v 8 hodin a dítě doplní. Nebo předvádí a dítě řekne cvičí.